oranžové i modré. A za klavírem seděl Oskar a Tereza. Většinou vy, kdo jste se zúčastnili letošního improsletu. Vlastně prvního improsletu, který je oficiální, středoškolský. A poprosili bychom, aby sem přišel ten, kdo ho zorganizoval a bez něhož by to vůbec nebylo možné. A ta, která ještě žije v tuto chvíli, což je překvapující potom všem. Leni, pojď za námi a převezmi si květinu. Zítra v 9 začínají semináře.